Ahoj, vítá vás Dare. Udělala jsem si právě nový džulový oltář a tak jsem se rozhodla, že vám ho ukážu. Začnu tady, kde mám ozdobené ošťátko a připravené poleno, které aktivuji na džul poleno a pak ho spálím. Tak, tady mám perničky, které jsem loni upekla. Ve tvaru 4 živů, pentagramu. Tady mám svícinky ve tvaru sněhových vloček, ve kterých ještě přijde stříbrná a zlatá svíčka. Za nimi jsou vlašské ořechy, jako symbol moudrosti. Tady vidíte takové moje stálé jewel poleno. Sem většinou dávám čajové svíčky. A letos jsem se rozhodla, že si tam dám tady tyhle perničky pro Boha a pro Bohyni. Ve prostředku sedí narozené sluníčko a nese dárky. Tak, pak tady mám ještě svíčky ve tvaru vloček sněhových. Ve prostředku mám jablíčko, kde je hezky vidět ten pentagram uvnitř. Tak a takhle skořici, aby mi to tady hezky vonilo. Jako pentakl tady mám jeden perníček, který jsem kdysi dostal od své spolužečky. Pak tady mám dřevěné slunce, jako symbol toho rodícího se slunce. A takový škapulíř, který jsem dostala tuším loni nebo předloni od Turmamen. Pak je tady provedení Boha jako lesního mužíka v zimním kabátě. To se mi moc líbí. Tady mám jako sošku Boha, mám tady čertíka a jako sošku bohyně, nebo jako svícen pro bohyni tady mám andílka, který nese měsíc. Ještě mi tady chybí stříbrná svíčka. Tak, tady ještě vidíte veselé sněhové vločky. Snažím se jim trošičku přivolat sníh všema těma vločkama. Tak, pak tady vidíte ozdobené mé dvě posvátné dřívka. Mám na nich spoustu ozdůbek vánočních. Tady je třeba anděl slaměný. Ještě jeden perníček. A tadyhle bokem mi stojí stromeček. Tak, to by byl džulový oltář. Doufám, že už se tak těšíte na džul a na Vánoce. A uvidím se zase jindy. Tak ahoj.